Ahoj děti. Na straně 15 jsme se propočítali ke čtvrtému cvičení, které vyřešíte samostatně. Tak prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně. Po zkušenostech s předešlým cvičením jste určitě přečetli zadání doplň číselné řady. Tak se pustíme do té první. 70 40. Vlevo je větší číslo, vpravo menší, takže jdeme od zhora dolů. Takže před 70 tady bude ještě větší číslo o 10 a to je 80. 80 70 a klesáme po 10. Tak. 60 50 40. Podíváme se na další. 30, 50 a po deseti budeme zvětšovat. Takže tady bude úplně nejmenší, 20, tam bude tady 10. Zde 20, 30 a mezi 30 a 50 je 40. Tak a zbytek, jenom to zkontroluju, jo, svítím zeleně. Takže první dvě jsme Udělali společně a tady zase klesáme 190, 80, 70, 60. Máte prostředek 20, 30, 40, 50, 60, 70. Tady zase od stovky 190, 80, 70, 60, 50 od 40 nahoru, 40, 50, 60, 70, 80, 90. No a poslední sloupeček od 0 k 50, 0, 10, 20, 30, 40, 50, jednoduché. Zase od 50 ke stovce, čili ze spoda nahoru, 50, 60, 70, 80, 90, 100. No a od stovky dolů to tady už několikrát vlastně bylo. 190, 80, 70, 60, 50. Nic těžkého, že ne? Výborně, máme to všichni správně.